Hned ve dvou orlicko-ústeckých stáncích se prezentovali žáci základní umělecké školy Jaroslava Kociana. V malé scéně a zejména v budově školy byla k vidění představení nejrůznějších žánrů. Nabídl je třetí ročník minifestivalu literárně-dramatického oboru. Jednou ze sedmi uvedených inscenací bylo drama nazvané Poslední vlak. V minidivadelním sálu školy se tak publikum mohlo seznámit s osudy židovských dívek jedoucích do koncentračního tábora. Kam si myslíte, jakože nás vezou? Na zmrzlinu, ne? Kam nás vezou, tam určitě všichni zemřeme. Hra připomínající období roku 1942 vznikla na popud samotných hereček. Že by se to mělo připomínat, takovýhle události, jakože hodně mladých lidí na to teďka se o to moc nezajímá a asi jak to bylo těžký prostě v té době a mělo by se to připomínat. Aktérky představení chtěly nechvalně proslulou epochu holokaustu vylíčit co nejvěrněji a tak nepodcenili přípravu. My jsme se vlastně všichni přečetli ten deník Anny Frankový, pak jsme z toho vybrali určitý texty, které jako jsme ještě trošku upravili, aby to bylo jako nějak srozumitelný. A no, jako všichni jsme se, jako my se o to všichni celkem zajímáme, takže jsme věděli. Minifestival je přehlídkou práce žáků literárně dramatického oboru za školní rok, takže osvěta není jeho hlavní náplní. I přesto se akce v jejímž rámci se na jevišti vystřídalo 61 herců tohoto rozměru nezříká. Je to ještě koncipováno tak, aby vlastně měla možnost přijít škola v rámci prvního stupně i v rámci druhého stupně. Zatímco Poslední vlak byl určen budoucím středoškolákům, další představení zacílilo na mladší obecenstvo. To mělo možnost zhlédnout detektivní komedii Krádež v muzeu. Je to jediná část kostry Tutanchamona, která smí být vystavována mimo Egypt a její hodnota podle znalců činí neuvěřitelných 10 milionů dolarů. Zmíněný artefakt přilákal pozornost hned několika zlodějů. I těch, od kterých by člověk krádež asi neočekával. Já jsem doktorka Drbavá a ta má za úkol ukrást tu kost prostě a nechce pracovat nějak v tom oboře, v tom muzeu a prostě chci si odletět daleko odsud na Kanářský ostrově. Jestli byl viník vypátrán, se rozvíte při některé z reprýz, které jsou naplánovány na červen.